Dárec lidí, máme tady další pokračování ze hry SnowRunner z modu Heavy Howling. Dneska jsem vytáhl od rybníčka tady toho Chevroleta, který stál vlastně tady. Je dobře vybavený, takže dneska nás čeká převoz zvláštního nákladu, 6 kusů. Tam stojí ještě Twin Steer teda, mohl jsem vzít i něco jiného, ale vem to čert. Takže jdeme na to, naložíme zvláštní náklad. Zvláštní, že to mají zrovna tady jezedáci. Ale budíš. Nepojedu mašinku, s tím by se to jelo dost blbě. Takže s každým autíčkem zvlášť vezeme to teda tadyhle. Tadyhle až tam, no. A potom, jelikož jak jsem procházel další úkoly, tak už všecky se vážou na druhou mapu. Tudíž nás čeká následně průzkum. Následně budeme muset prozkoumávat druhou mapu. Abych tam pak nejezdil po slepu. Tamhle ještě mám ten přívěs, co jsem zkoušel naložit na přívěs, ten tam teda nakonec zůstal, protože jsem se tam zasek tenkrát, nic se seklo kolo do trubky a byl konec. Takže zatím tam bude dál. Jestli ho někdy použiju, se ukáže. Tady máme příkop, že ty vole, proč tam jedeš teda? Aby to bylo zajímavější? To asi ne. Projeli jsme na pohodičku, takže jeď vehikle, jeď ševíku, jeď. Ševíku, dovezem tam ty náklady a pak se vrhneme do toho průzkumu. Začneme teda jenom zřejmě kousek. Myslím, že tohle by mohlo být převezený celkem rychle. Když teda s Twinem to bude rychlejší než s tím letím. Já jsem teda jednodenní pauzu, jak jsem říkal, že na to nebudu mít čas, no tak dneska hodíme další epizodku, zítra taky možná. No a pak se uvidí, co dál bude nebo nebude. Very good. Boom. Tak super, teď se nám to hezky rozjelo. Joj, co to bylo? Nějako se nám to poplašilo. Jo, skáče jak šemík, ševík. Tak, nezapomeň tady zahnout doleva. Výborně, no vidíš, ty se šikulka. No a teď to můžeme teda svištět po asfaltce. Tím by problém být snad neměl žádný. Takže si zapalte cigáro, jeďte si kafičko, než tam dojedem. Tam jsem byl nebo ne? Já už možná jo, člověče, no. Teď ti nevím. Jsou nějaký rouvery do vody, tam si vysávají vodu. Pravděpodobně, že jo. Potřebujete novou střechu tady? Ježiš, bacha vole. Hlavně žádný prudký. Manévry, jak neskončíme na boku. Tak jedem. Přidej. Co to má za figurku tam na tom? Koukám. Kolik jedem? 25 mil hodině, tak asi 40. Figurka mě zajímá, je to nějaký bim. Čumím na figurku, ale pak to tady dosekám, nějaký paňásek. Hele, nějak se nám šeří, asi máme večer. Tyjo, tenhle kopec doufám vyjedem. Já dám radši nám napředek. Takže ty kopce teda ty tady dávají zabrat.
si na to rozsvítíme, no jo, pěkně se smívá. Hele, já to zkusím takhle. Jestli to utáhne. Jeď. Staví se pomalu na zadní. Ty jo, teda. Tak to bylo jen tak. To už zajedem za tohle světla, nesvětla. Počkej, hele, zase ne tak rychle. Podívej! A máme vyložíno. Fajn, tak jo, budeme nakládat. Nás čeká překládka, dobrý, no. To by se z toho člověk posral. Takže. Dáme ráno. Vezmeme 3 zvláštní náklady. Na přívěs a na auto a jeden. Lucíš, ty kopce mě ničej, ty mě ničej teda. Hele, má jenom na zadek pohon a jaký má problém, že? Jo, zavřít to nemůžu, protože by musel mít malý převod. Ztracený kopce. Jo, hele. Už to taky vypadalo, že to vyskočí. Jeden správně, já doufám, že jo, jo, jeden. Těžký hrabačky, ano. Ježíš Maria, co děláš? Ty vole, stůj, pomal. Furt jak začátečník, to je hrůza. Furt stejný chyby. Teď je se, už lepší asi nebudu. To je bázen a pak to tady honím. Prostě ty nebrežděný přívěsy, to je tragédie. Na to si prostě nejde zvyknout, když to nebrzdí, že jo? Vzhledem to, že pojedete s kamionem a nebrzdí mu návěs nebo přívěs, tak to je prostě nesmysl. To je neubrzditelný v případě nějakých nečekaných nebo čekaných událostí. Spíš nečekaných, že jo? Když se na to musí šlápnout, tak prostě ten zadek vás bude furt tlačit. Měl být automaticky propojený s tím přívěsem, sakryš. Hele, jedeme pěkně za tím, pochvala. No, vlek tam trošku klouže, ale dobrý. A už to tady, vole, mydlím. Jasně. Pak to nechce zatočit, je to v žití. Das ist hrůza. Že jo, no. Řezek říká, jo, je to hrůza. Už má chudáček zase rýmu. Jo, brzdi. To je ono, vole. Kurva. Ubrzdí to, že? S kluskýma sledovkou na silnici a ještě nebrzděným přívěsem. To je prostě podělání. Ten předek. Hele, moc pěkně nestojíme. To není pěkný. Třeba bych ten vlek posunout. Tak.
Tak, to bude ono. Nejdřív radši zakotvíme. Sice to na zem nedošáhne, ale tento čert. Druhou stranu. Tak. Ještě ten druhej teda, aby se neřeklo, že jsem to tu nechal válet. Stejně by mě to nedokončilo úkol, že ano, takže prostě to dojist musíme. V tom žádná. Juj. Motor, ševíka. No a jeden to teda dovíst, no. Máme zapojeno. A kamže to vezem? Jo, tamhle, jo. Teď jsem nechtěl mě vypnout předek, ale to nevadí. Ježkovi, kam čumíš? Čumíš po vejrech, vole? Pak tady jedeš jak nalitej. A odbočka je tamhle. Tamhle ta druhá. Tak, doprava. Doprava, než bude poprava. Už zase ten plot spravili, no, dobře. Tentokrát to dáme jinam zase. Jo, počkej! Kam až to nechcete nastrkat, jo? Já se z nich posedu. Vlkem couvat, já už s vlkem necouval ani nepamatuju. Už pár let bude. Takový místečko nepěkný tady udělaj na výkládku tohohle. No ještě tam mám zacouvat, ne? Nechcete náhodou, abych tam zacouval? Tak, tohle by tam bylo. Dáme bokem. Upsneme do tviníka, ať odvezem zbytek. Aha. Pravit jeřáb, nechtěně jsem to chcípnul zase. Když zmáčknu dvě tlačítka najednou, tak se stane obojí. Vidíme zbytek, no a jdeme se podívat na druhou mapu. Teď nám začne pršet, aby se neřeklo. Ano, šlo je. Taky tam, jo. Taky tam, jo. Počkej, zkus zahnout. Ty vole. Bacha, jedu. Hlava, nehlava, plot, neplot. Je rozbitnej, tak na to
prostě tam pojedu. Tak, no a zkušenosti, jo. A něco tady je otevřený. Počkej, jo, tadyhle. Celulóza, ano. Tady byl nějaký úkol na celulózu, který se mě nezobrazil. Kde to mám vzít? Takže teď už vím, kde to mám vzít. No. A to bylo ale někde čeče, já nevím kde. A teď už se mi to hledat nechce. Teď už jsem prostě připravený na to, že pojedu zkoumat. Takže pojedeme zkoumat. Mám tady upravenýho. Upravený autíčko. Hůpětky. Vlastně teď jsem to ani startovat nemusel, teď už jsem stál na tom místě přesunu. Tak. A první, co uděláme, hned z fleku si to odkryjem. A nic. Tady máme nějaký shop. Náhradní díly, plech, trámy, díly do auta, výborně. No a my jedeme tamhle k té věžičce teda. Doufám, že aspoň u silnice a ne někde v pytli. Což teda myslím, že asi u silnice nebude těžko říct, máme to půl kilometru. Dálnice se stáčí doleva. A tamhle to je spíš doprava. Tady snad je i nějaká odbočka, ano. Opět pěkná džungle kolem dokola. Jo, podívej. A co jsem pochopil z úkolu, tak je tady i garáž. Tady je čerpací stanice, výborně. No tak, co jančíš? Jo, přesně tady na parkovišti, no tak to je super. Objeveno něco. Juknem, vidím benzinku, vidím přesně to, co jsem viděl, když jsme přijížděli. Dobrý, takže tady nic zázračného neuvidím. Tady je další prodej na přívěsu, nějaký ten úkol. Tadyhle máme nějakého skauta. Tady máme solární panely, tady máme Dona. Další benzínka, ty kráso, další auto, Freestar, GMCčko, no pěkný. Tak pojedeme dozadu, jo. Když to, ještě na to koukám, já jsem kde, já jsem tady, tady to je na druhé straně, takže ten úkol nepřijmu, ale že bych se tam nějak vyškrábal po téhle stěně, což je podle mě teda, no, to je blbost. Takže prdím na to, jedeme dál. Až pojedu vrchem, tak si to tam ten úkol vezmu. Takže svištíme dál po dálnici. Či co to vlastně je? Jo, dálnice. Akorát taková nezvyklá, že jo, že uprostřed široký pruh s vysokýma stromama. Tamhle další odpočívadlo. Bych chtěl i rychlejší auto tady. Já jsem si zase nedal sondu, no to nevadí. Nevadí, je tam nějak dojeden, že jo. Tady je ta benzínka. Funkční vypadá, dobře. Jo, tady mě to ukazuje, kde mám Derryho vyložit, jasný. Tady je další křižovatka, či nadjezd. Já si dám sem značku teda.
Teď otázka, jestli to tam vede ta dálnice nebo nevede. Aha. Spíš asi ne, člověče, řekl bych. Takže já to vezmu. Aha, já už to přejel. Vezmeme to přes nadjezd a uvidíme. Hele, další tunel. Jo, tak my už jsme na konci, podívej. Takže zdrým to bude brnkačka. Se poleze po dálnici. Tady máme koleje. Takže jo, je tam nějaký úkol s lokomotivou. Hele. To je u tratě. Jo. Tohle vědět, tak jsem tam jel teda rovnou, že? Zase jenom jednu věc to objevilo. Zvláštní, že? Tak tady máme další Western Star Twin Steer. Zničený. Cisternový přívěs, tady máme další úkol. Takže zatím dva úkoly jsem našel. No tak tady máme černou díru. Což je blbý. No a pak to zitáme tím směrem. Jedeme sem, jo. Jedeme sem. Chyť to, no. Můžu jít rovno po kolích, nemusím se tady šmodrchat přes ty hrboly, přes ten terén. Zahni! Otázka, no, myslím, že další mapu nedělá. Další mapu nedělá Moder. Že udělal tyhle ty dvě. Takže uvidím, co se naskytne potom, až tohle to dokončí. Ale do toho je ještě času spousta na dokončení. Co to tady mají za kolíky pro boha? Wow! Co to tam je? Těžkovi zraky. Jo, podívejme. Tohle si oskenujeme. Protože to se mi neukázalo. A tady máme teda převrácený auto s tím speciálním návěsem. A to je nějaká mise samozřejmě. No a my jedeme. Čiče, viděl bych to tudy má. K ty vyhlídkovce. Pomalu končit. Nechci to dělat zbytečně dlouhatánský. Příště to pak doskoumáme, stejně to dneska nestíhám. Dívej, tady bude asi taky nějaký skládek na odpad, to vypadá. A safra. Kde? Ježkovi zraky. Nechcete, abych tam jel, že ne? Ty vole! Božinku, to by byly kotoulky do prčic. No ale kde je ta vyhlídkovka? To je kousek víc vpravo, tady na nějaký ty hnusný cestě, takže si couneme. Sem teda nepojedu. Zatím.
Přejdem to tady? Asi ne, viď. Nebudem blbnout. Chovejme se vážně. Ty kráso, to je zase cesta. Pojď na mě ze zadu, tyjo. To je hnus velebnosti, ano, přesně tak, jak říkáte. Wow. Tyhle hrůze tam mám dojet, jo. A ve zdraví, jo. Jo, už jsme tam. Ty jo, bylo to teda, Jo, jasný, takže tam je cisternový návěs a tady je cement, balený písek. Písek budeme tady těžit, no a teď bych se potřeboval dostat dolů. Jo, tam nedojedem. Tam nedojedem, tady nám chybí most. Leda tady se tam nějak, jenže tam je bažina. Tam se mi moc nece. Tady se bude taky něco. Jo, vojenský auta, to jsou ty vraky, myslím. Já zajedu asi k tomu mostu nějak opatrně. A přijmeme ten most. Ale no tak. Doufám, že mám autonomní naviják, až budu válet sudy. Juj. Dobrý. Ono to rychle nejede. Bacha, příkop. Dobře to dopadlo. A kde máte ten most na opravu? Mám za to, že jsem měl doleva, je tady řeka, jo, tam už vidím nějaký stožár. Kde jsem? Jo, to je ono. Dřevěný mostík tady budeme stavět, takže první vedlejší, jak si tady zapnu. Detaily, dlouhé klády. Ježkovy zraky a prkna. Prkna ty jsou blíž, ale ty klády to bude. No, to budu muset zjistit, jak se tam dostaneme, že? Že dáme přijmout. No, já bych to tady dneska zapíchnul. A pokračovat budeme zase příště. Takže se mějte a čus příště, jak jsem řekl. Takže čus příště.